No, už to běží. Jej, tak mi řekneš, jo? Moment, já musím zapnout elektriku tam dole. Ty pičo. Tak já tady jsem na mobil. Já musím zapnout elektriku. To jsou ruský gumy, ne? Nebo co to je? Asi jo. Hele, tak mi to tam zatáhni. Kdy? Teď? Počkej moment, já vyřadím. To musí za to víc dít, vole. Jo. Mám? Zatáhni. Ty vole. Tak ten si jde. Ty vole, ten jde hned, vole. Pojď sem. Táhni. No ty vole, tak jo. Nemáte, vy? To je nevízdá jako. To je bomba. To nemá chybu. Ty. Jak se to zlamuje, hele. Ty vole. Rána, vy? Volně, jo? Nebo rukou. To z toho seru, ty vole. Kde je to turbo? Dobrý. Nebo to necháš běžet? Co? Je to zaspu. Jo. Ten jde, viď, ty vole. Ty vole, ten jde jako svině.